Tak já ti to hodím do stereo a pak to pošlu na... Není tu Wi-Fi? Není tu Wi-Fi? Ne. Dobře. To včera přišlo z Prahy. To je nějaká současná hra o české kultuře v době pandemie, nebo něco takového. A dokdy to má být hotové? Do včera. Jo, a přeopsat je to. To jsem nechtěl. No, tak... Hele, v pohodě. Mám náhradní. Ježiš, promiň, Janí. Me too! Prosím, děkuji. Dobrý den. Dobrý den. Fakt, díky Tome. Čau. Můžu? Ty jsi skončil na ulici? Hele, ty nesleduješ Kazmu. Ty hledáš to zakopaný auto. Na úvod bych vás tady rád všechny přivítal. Pardon. Tak se počkáme na režiséra, ne? Promiňte, já se omlouvám. Jste tak mladý, sympatičtí režiséři, nebyli. A co děláte dlouho? Čau ti, děcka, já se strašně ospravedlňujem, ale nestihla jsem električku. Čau. Čau. Dobrý den. Ne, Slovenka. To na tom webu nebylo. Čau, děcka, já se hrozně omlouvám. Ale já jsem ještě dopíkala perník. Navíc jsem nemohla sehnat Davida, který jel zrovna vyzvednout Amátu, takže jsem musela Martinka hodit k sousedům. Ty teď si uvědomu, že nevím, jestli má roušku. Čau, čau. No tak ještě jednou bych vás tady rád všechny na úvod. Ještě jednou bych vás tady rád na úvod všechny přivítal. Myslím, že před sebou máme hodně práce, tak to nechci zdržovat. Já mám náhradní. Máme před sebou text, který má aspoň podle mě obrovský potenciál. Mám i ten tom... Kecáš. Kecám, ale věřila jsi, co? Je v tom opravdu všechno. Má to takové to kouzlo. Mně někdo říkal, že se to mělo nahrávat v Praze. Ano, to je pravda. A kdo měl hrát mě? Medřická. Ale v Praze na to teď úplně neměli čas. Jo, jasně, jasně. Točej, hele. Přesně.
ordinace, modrý, kódy. Já taky točím a jsem tady. Tak nebudeme teďka řešit, kdo co točí, ne? To říkáte jenom proto, že vy netočíte. No, jak říkám, jsem opravdu rád, že jsme se tu sešli s nestabilým týmem. Pardon, promiňte, máme tady někde zásuvku? Tak snad máme mít všichni telefony vypnuté, ne? Co máš? Honor. Jež. Na? 7A. Jo. Na? Děkuju. Jsi zlatá. Já se fakt moc omlouvám, ale tohle to je strašně důležitý. V pořádku. Můžu? Ano. Pardon. Ano? Nechci rušit, jenom jestli bychom si hned na začátku mohli říct, jak to bude s pauzama, abychom se potom nezdržovali. S jakýma pauzama? No, já bych potřebovala zavolat Davidovi. Připomenout mu, aby vzal Noťa s Amálce, aby ho dal Martinovi, protože on bude mít online hodinu. Za jak dlouho? Asi za 3 hodiny. Tu pauzu za jak dlouho? To mi stačí v 10, takže je teprve za 5:10, takže klidně ještě v pohodě, ještě mluv. Takže já mám dát za 5 minut pauzu. No tak teď už vlastně za 4. Ano, tak ale tak to záleží samozřejmě, jak to má správně nařízený hodinky, že? Já mám třeba za 7 celou. Já mám taky za 4. Já hodinky nenosím. Vy se řídíte podle fermanu, že, paní Nadě? Já se řídím podle mobilu. Jo, tak ten bychom měli mít vypnutý, ne? Pauza! Super. Dík. Na jak dlouho? Bude stačit 20 minut. Jo, díkně jo. No moment, podle jakých hodinek se teda řídíme? Tak co na to říkáte? No, pane režisére. Mě to vyrazilo dech. To jste napsal vy? Ne. No jo, vlastně jste říkal, že to poslali přímo z Prahy, že ne? Mně to teda přijde takový docela odvážný. Já tomu nerozumím. Čemu na tom nerozumíte? Ničemu. Jano, ty to snad chápeš? Jo, jako jo. Akorát vlastně... Ne. Hele, a jak to jako vlastně budeme točit? No jak asi? No ne, fakt, to mě zajímá. Jak se tohle točí, paní Nadil? Tak já tady snad nejsem od toho, abych vám vysvětlovala základní postupy. To je první ročník Ostravské konzervatoře. Práce s mikrofonem. No tak, já mám jenom damu. My to tam neměli. Můžete mi to jako starší, zkušenější kolegyně vysvětlit? No tak teda v Praze na konzervě se to taky neučí, to má asi jenom Ostrava. Tome, ty jsi to měl? Co? Co? Teda vypadá to, paní Naďo, že jsi jediná, která si tím prošla. Tak já si taky nechám poradit, já jsem jenom laureátka ceny Františka Filipovského. Pokud vím, tak jste to nevyhrál. Pokud víte? Já mám divadelní vědu. Oj. Ticho! Ticho. Pojďme se, prosím, věnovat tomu, proč tady jsme. Podívejte, jde především o to, o čem ten text vlastně je. Co vyjadřuje? A co vlastně vyjadřuje? No je o pocitu sounáležitosti. To jste ale řekl krásně. No. A dál? O hrdosti. A hlavně je to... zrcadlo současnosti. Toho, co se děje teď a tady, v české kultuře. Tím je ten text aktuální. No tak to jsem v tom prostě nepřečet. Každý dobrý herec dokáže číst mezi řádky. Jani, jsi dobrá herečka. Co? Jak ty můžeš vychovávat 2 děti? To já ne, to moje žena. Typicky. Už ten název.
Když kultura mlčí. Yes! Yes! Jo, jo! No tak jestli do toho jdeš ty, tak já taky. Je to dost blbý na to, aby se to mohlo líbit. Jak můžete říct, že umění je blbý? Jaký umění? Snad volnočasová aktivita, ne? Ty máš jabko. Jo, chceš taky? Jo. Máte ještě jedno. Jedno banán. Ježiši, Jano, tak pauzu jsme snad měli předtím. Tome, už jsi slyšel tu fámu o tom, že tlustí lidi pořád žerou? To není fáma, to je realita. Hele, a nemohli bychom už začít? Mě doma doprala pračka, musím pak ještě stihnout nakoupit. Jak mám začít, když nechápu, co mám hrát? Ježiši, no tak to prostě nějak udělej, ne? Dušička, srdíčko, ne? Hele, já mám jenom 2 hodiny, takže hejtni ťoupalíkem, prostě to nějak svoukne. Děcka, já se moc omlouvám, ale já už budu muset jít. Cože? Ty jsi slíbil, že tady můžeš být do 3. Jo, no tak to jsem slíbil, no ale tak to jsem ještě nevěděl, kde to auto je, že? Jaký auto? Ty vole, hrochu v týnec, taková díra. A původně jsem měl podezření na Bruntál, ale tam je fakt úplnýho nic. Tak čau. Jo, a věřím, že to zrcadlo hrdosti sounáležitě nastavíte aktuální české kultuře. Tak, čau. A je to fajzu. Tak to nahrajem bez něj, no. No, nebo to chcete spíš odložit? Ne. No já na nikoho čekat nemůžu. Zítra točím. Může to někdo skočit za něj. Já to klidně udělám. No počkej, to nemá kdo hrát tebe. Ježiši, tak udělám oba dva. No to je dobrý. Před minutou jste ještě nevěděli, jak budete hrát jednoho a najednou chcete hrát dva. Předala jste mi tolik herecké moudrosti, že si klidně troufnu i na 2,5 chlapa. Konec? Ne! To je začátek. Začátek konce. Tady si každý chodí jak chce. Pořádně, co mluvíte? Tak jsme v rozhlase, ne? Teď to říkám a ona to udělá znovu. Všichni chcete být nejkrásnější, nejvtipnější. A když po vás člověk chce jednu jedinou věc, jednu laskavost, tak nevydržíte 3 minuty bez rádla a 10 vteřin bez pavilu a pak jdete pryč! Tak prosím, dveře jsou tamhle, to správně pochopil Tomáš. Nikdo vás tady nedrží. Prosím. Tak jsme jenom lidi. Co? My vás to přece nenecháme, že? Tak dobře. Kdo chce točit, tak jde do studia. Místo Tomáše to natočí Biffy, takže si všichni vemte roušky. Máte text? Jasně. Co hraju? Ježiš, to je pičovina. Tak prosím, pojďme na to. Já to spouštím a já vám bliknu, jo? A soustředíme se, jo? Děkuji. A jdem. Prosím vás, ale potřebuju pořádné ticho! Dobrý večer, milí posluchači.
posluchači, vítám vás u našeho stálého pořadu Větrník. Dnes mám pro vás, doufám, že milé překvapení. Místo toho, abych dnes ve studiu Českého rozhlasu v Olomouci představila svého dalšího hosta, tak jsem se rozhodla obohatit vás jedinečným projektem, který vznikl ve spolupráci Českého rozhlasu v Olomouci s činohrou Moravského divadla Olomouc. Jedná se o zbrusunovou rozhlasovou hru s názvem Když kultura mlčí, která vznikla tak říkajíc na míru protikoronovým vládním nařízením. A troufám si říct, že splňuje veškeré vyhlášené podmínky Ministerstva zdravotnictví a možná i nějaké nevyhlášené. Obraz současné české kultury vám právě teď do bezpečí vašeho domova přinesou herci olomoucké činohry. Příjemný poslech vám přeje Dita Vojnarová. Slyšíš, Fili? To je práce s mikrofonem. Viď?